Dobrý den, u nové epizody podcastu Nemoc není bezmoc a od mikrofonu vás zdraví Marcela Koudelková. V minulém díle jsme mluvili o játrech, o tom, proč jsou pro nás důležitá, jak o ně pečovat a dneska bychom si pověděli víc právě s naším dnešním hostem, panem profesorem Petrem Urbánkem, specialistou na hepatologii a gastroenterologii a pověděli bychom si víc o tom, jak se játra vyšetřují. pan profesor je přednostou interní kliniky první lékařské fakulty Univerzity Karlovy a ústřední vojenské nemocnice v Praze. Já ho u nás moc vítám a Dobrý den a děkuji, že jsi přišel. Dobré odpoledne. Schopnost jater se regenerovat je naprosto úžasná a ta rostoucí zdravá tkáň může dokonce nahradit tu, která byla poškozena nebo odstraněna. Je to pravda? Já myslím, že z části zcela určitě. E to co, to, co, ty jsi zmínila, tak je samozřejmě pravda v tom, že já mají obrovskou regenerační schopnost, obrovskou schopnost proliferace. A což se ale u, řekněme, zdravého člověka, já se k tomu za chvilku vrátím, hmm. úplně neuplatňuje. To, co my za běžných okolností vidíme jako regeneraci jater, je regenerace v okamžiku, kdy je pacient z nějakého důvodu po operaci nebo po různých výkonech před operací. Prostě směřujeme ho k, řekněme, odstranění části jater většinou kvůli nádoru. Samozřejmě ať už primárnímu nádoru jater nebo kvůli metastázám v České republice, především tedy nádoru střeva, tak, tak po odstranění té, řekněme, postižené tkáně, což vždycky sebou nese i odstranění části zdravých jater, tak dochází vlastně velmi rychle v řádu, v řádu týdnů či několika opravdu málo jednotlivých měsíců, měsíc, dva, k vlastně nahrazení toho chybějícího objemu vlastně nově vytvořeným objemem jaterní tkáně. Takže to je, to je opravdu jakoby nově tvořený řekněme orgán. E, regenerace jater v takovém tom běžném pojetí, jak si lidé představují typu, nevím, jeden večer se opiju a teď budu nějakým způsobem stimulovat tu regeneraci jater, to tak vůbec nefunguje. Mm. To, to, to je taková, řekněme, pověra, která, nebo vůbec, že bych podpořil nějak regeneraci těch jater, to na to žádné léky neexistují a, a my to ani neumíme léčebně nějak navodit. To je, v podstatě, to je v podstatě taková přirozená tendence nebo přirozená schopnost jaterní tkáně. To takový to, že by nám dorostl kousek jater, které se nějak poškodí to. To je nesmysl. To je tak, že teda, když si, když si představíme eh, alkohol jako takovou nejčastější škodlivou toxickou látku, tak samozřejmě ten ten alkohol, každá, každá opilost nebo každá epizoda opilosti vede, tak jako v mozku, mm -hmm. tak vede i v játrech k poškození určitého, ale vždycky relativně malého počtu jaterních buněk, což mm -hmm. my třeba pak jako lékaři jsme schopni Řekněme, zmonitorovat nebo prokázat tím zvýšením jaterních testů v krvi. To je vlastně obraz toho, jak moc nebo nebo, nebo, nebo kolik jaterních buněk se rozpadlo v důsledku v důsledku toho alkoholu. Ty jsou velmi rychle, spontánně nahrazeny běžným buněčným cyklem, běžným množením jaterních buněk a, a vždycky ta jedna epizoda na, žádn, na žádnou funkci jater nemá žádný významný vliv. Vždycky, vždycky ta játra jsou v řádu hodin se vrací k normálu mm. a, a, a je to velmi rychlý proces. Samozřejmě něco jiného je problém, když ta, když ta noxa, když ta toxická látka působí opakovaně dlouhodobě. Teďka třeba narážím mm. právě na, na řekněme alkoholik nebo lidi závislí na alkoholu se zvýšeným příjmem alkoholu denodenním prostě nebo, nebo trvalým. Tak tam potom vlastně, tam potom vlastně ta, ta mh, toxicita nebo ten rozpad jaterní buněk vede k tomu, že se spouští různé mechanizmy, které vedou k tvorbě vaziva a hmm. ta játra podléhají zánětu a jí zvení a vlastně směřuje ten člověk až ke vzniku jaterní cirhózy. A ty si vlastně vzpomenul jaterní testy. Tak to je takový hodně známý jeden z laboratorních parametrů. O čem vypovídají, nebo co nám řeknou, nebo to vám jako hepatologům? To je strašně dobrá otázka, ale strašně špatně se na ní doktorsky odpovídá, abych tak řekl. Ono, ono, ono ten soubor, ono, ten soubor řekněme, jaterních testů, tak jak i my o tom říkáme, ale, ale taková ta hepatogastroenterologické povědomí většinou je, je, je informováno aspoň natolik, že, že vlastně ty jaterní testy je soubor asi, já nevím, 6-7 základních parametrů, které nějakým způsobem odrážejí ne funkci, nebo ale třeba taky funkci jaterní tkáně, ale i nějaký aktuální stav té jaterní, jaterní tkáně. A a vždycky, vždycky je potřeba říct, že ty jaterní testy právě nejsou synonymem pro jaterní funkce. A jaterní testy, řekněme, je žluté krevní barvivo, bilirubín, dva enzymy, které, které jak si odrážejí integritu jaterní buňky jako takové, dva další enzymy, které odrážejí, řekněme, integritu, integritu buněk žlučového systému, drobné výstelky žlučovodů na úrovni, na úrovni nitrojaterní, nitrojaterních úseků toho žlučového systému a pak se k tomu ještě někdy přeřazují jeden, dva parametry, které tedy skutečně odrážejí funkci jaterní káně, řekněme, albumin, hlavní mm. krevní bílkovina. Protože není to jenom takový to ALT, ASC, co... Jsi to řekla? ALT, ASC jsou právě ty dva enzymy, které odrážejí tu integritu jaterní mm -hmm. buňky. To je parametr vlastně poškození jaterní buňky. Takže pro, pro lajka třeba třeba taková jednoduchá představa je, že v okamžiku, kdy dostanu infekci mm -hmm. jatervirovou hepatitídu, tak budou nejvíc, nej, nejvíce zvýšeny právě tyhle ty dva enzymy, protože protože ty viry, které primárně napadají jaterní hmm. buňku, tak způsobí její rozpát a, a ty enzymy, enzymy jsou vlastně uvolňovány z nitra té jaterní jo. buňky. Takže to je klasicky, tomu říkáme hepatocelární poškození, prostě poškození jaterní buňky jako takové. Když se napiju alkoholu, tak zase, tak zase ten jeden z těch enzymů, které jsou takové nejspecifičtější, řekněme, v tom souboru jaterních testů, které odrážejí ten příjem alkoholu, je gamma glutamyl transferáza, hmm. což je GGT zkrátka, to je enzym vlastně, který ukazuje, on to neplatí jenom pro ten alkohol, ale vlastně pro všechny ty toxické látky. To ukazuje vlastně to, ten enzym, který ukazuje na takovou akumulaci tuku, řekněme, v jaterní buňce jako takové a ta akumulace toku je jeden z obraných mechanismů právě proti mm -hmm. tomu škodlivému vlivu těch, řekněme, látek z vnějšího prostředí, zase v tom běžném uh, životě nejčastěji alkohol. Mm -hmm. A ty si už vlastně zmínila, já jsem měla připraveno v ty další části i vlastně otázky na to stukovatění jater, ale už jsi to zmínil, tak vlastně bych na to navázala. Co to teda znamená? Už to jako částečně vysvětlil, ale věno, chtěla bych se věnovat víc. Protože to se ti říká, máte stukovatělá játra. Co to pro Boha pro mě znamená? Jsem obézní, tlustá, nebo je tam problém funkce? Zaprvé je potřeba říct, že to nemusí znamenat vůbec nic, ale hmm. také může. Tak jak to v té medicíně bývá, nikdy nic není na 100%. To stukovatění jater, my tomu říkáme steatóza, je právě vlastně fenomén, kdy jaterní buňka z nějakého důvodu, a v tom je ten problém, hmm. z nějakého důvodu akumuluje tuk. Ta játra pak vypadají jako foagrá, kdo má hmm. rád kachní husí gras, tak úplně přesně světla játra vypadají tak, jako ta játra, játra na tom, na tom talíři, steatotická játra u člověka vypadají tak, jako ta játra na tom, na tom talíři. A vlastně ono to nemusí znamenat vůbec nic, ale taky to znamenat něco může. Státoza jako taková doprovází celou řadu jaterních chorob, skoro se mi chce říct, že skoro každou jaterní chorobu v určitém stádiu jejího vývoje doprovází z této větrní tkání. Nicméně pak, a to je problém současné hepatologie, řekněme 21. století, je samostatné onemocnění, který je takovou civilizační chorobou hepatologie hepatologii, a to se jmenuje nealkoholová tuková, nealkoholová tuková choroba jater, non-alcoholic fatty liver disease. A to je vlastně, to je vlastně taková choroba nejčastější, řekněme, kolem třeba dneska 65-65% jaterních chorob představuje na FLD, představuje tahle ta nealkoholová tuková choroba jater, kdy vlastně ta játra v důsledku interakce především tedy genetických vlivů a pak nějakých vlivů zevního prostředí opravdu akumulují tuk a existuje vlastně to onemocnění ve dvou různých variantách a to ve variantě, my tomu říkáme prostá steatóza, kdy vlastně u těch osob, u těch pacientů pacientů nedochází právě k žádnému významnému rozpadu těch jaterních buněk, nedochází k rozvoji zánětu, k množení vaziva v jaterní tkáně a... a... Vlastně ta játra, přestože, přestože jsou, řekněme, plná tuku, tak to pro toho člověka, aspoň v krátkodobém pohledu, nemá žádný dlouhodobý nebo ne, nemá žádný význam. A pak je ta, pak je ta řekněme, jaksi horší varianta, protože, protože je to varianta toho onemocnění, kdy dochází k rozvoji zánětu, k fibrotizaci a k rozvoji třeba jaterní cirhózy po mnoha desetiletích trvání toho onemocnění. A tomu se říká nealkoholová stát hepatitida. Takže jak je tam to hepatitida, tak ta i týda vlastně znamená zánět, či zánět jaterní tkáně. A v důsledku zánětu v játre většinou vzniká jaterní fibroza, eventuálně jaterní cirhóza. A problém zase spočívá v tom, že je obrovské množství lidí, které mají na FLD, to znamená, jsou to lidi obézní, z NIS, BMI, kolo 37 a více, lidé, kteří mají některé genetické varianty, dyslipidémie, poruchy metabolismu tuků, mm -hmm. diabetici především a podobně. Ono to má určitý společný, společný, společný jmenovatel. Existuje onemocnění, které je daleko více zažité v populaci, že existuje metabolický syndrom, obezita, hypertenze a všechna tahleta, diabetes, všechna tahleta kritéria. Takže... Takže takže to se pak vzájemně kombinuje a vlastně na těch játrech se to, se to potkává a sčítá. A dneska, dneska opravdu to představuje velký potenciál do budoucna, do hlavně, hlavně velký problém, řekněme, socioekonomický. Uh -huh. A jak poznám, že už je to špatně nebo uh -huh. že je to ta forma, že bych měla něco dělat? Uh, dobrá otázka. Uh, asi se mě ptáš na to odlišení ano, té, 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 té prosté zteátózy a toho té, té nealkové steatohepatitidy. To se dá poznat pouze histologicky, to znamená jaterní biopsie. To znamená, ten pacient by měl mít provedenou jaterní biopsii, kterou zhodnotí histopatolog a podle nějakých skórovacích systémů určí vlastně závažnost toho postižení, především tedy množství toho vaziva, mm -hmm. pokud je tam přítomno. Takže, takže, takže to je diagnóza histologická. Problém je v tom, že... Problém je v tom, že samozřejmě jaterní biopsie je Metoda sice globálně bezpečná, nicméně invazivní, nesoucí sebou určité malé množství komplikací, nepříjemností a hlavní výstup je ten, nebo respektive hlavní, hlavní negativum je, je to, že my vlastně v tuhletu chvíli nemáme žádný specifický lék pro jednu či pro druhou variantu. Hmm. Jinými slovy, to, že já někomu provedu jaterní biopsii, tak mi nepovede k tomu, že skupině A dám červenou tabletku, skupině B dám zelenou tabletku, což většina pacientů samozřejmě samozřejmě ordinaci doktora očekává, Očekáme. ale obě dvě ty skupiny dostanou jedno doporučení a to především tedy změnit svůj životní styl ve smyslu uh, méně jíst, méně, méně a jinak jíst. Středomořská strava se dneska doporučuje hmm. a zvýšit svou fyzickou Aktivní. zátěž. Říká se, že aerobní a anaerobní je, je jedno. Čili a, a tohleto doporučení by měla dostat vlastně každá osoba s tou nadřazenou jednou na FLD. Mm -hmm. Pravdou je, že z různých důvodů se dneska vlastně ta histologická verifikace se dělá. Děláme já tedy někdy mm -hmm. a tedy by obci děláme. Je to, je to ten, ten důvod je v běžné praxi dvojí. Na, na vyšších pracovištích, třeba u nás na klinice, existuje několik klinických studií, a vlastně my zkoumáme, my hledáme tu zelenou a tu žlutou tabletku mm -hmm. pro jednu a pro druhou variantu toho onemocnění. To je, to je, to je jedna indikace. A druhá indikace je, je vlastně taková, já tomu říkám, motivační. Mm -hmm. A já jsem překvapený v té běžné praxi, kolik pacientů jde teda většinou o muže, kolik pacientů v podstatě vyžaduje to sdělení. Já mám tu. Benigní variantu onemocnění, já mám tu špatnou variantu onemocnění, protože pokud budu mít tu špatnou variantu, tak je to, já nechci říct, postraší, ale ono je to namotivuje k tomu, aby na ta neúplně jednoduchá doporučení změna životního stylu, je to nejtěžší, co po mě někdo může chtít, tak aby na to reagovali, aby se na to dávali pozor. Čili ten motivační moment tam určitě hraje velmi podstatnou roli. A pak je ještě druhá úroveň toho problému, to je vlastně to, co jsem říkal hnedka na začátku, je obrovská množství lidí, který splní ty kritéria na FLD potenciálně. A my nemůžeme v těch specializovaných poradnách jakoby každý obioptovat, každý vyšetřovat ultrazvukem, každý vyšetřovat nějakýma speciálníma metodama na množství tuku, na množství vaziva. Mm. Takže v tomto tomu se v takové té primární prvotní selekci my se neobejdeme bez spolupráce těch dotčených oborů diabetologů, praktiků, kardiologů, zejména u těch a, a takových těch oborů, který, který pečují o dyslipidémie a podobně. Takže tam je potřeba, aby vlastně v určitých intervalech, dneska jsou na to jednoduchý neinvazivní skórovací systémy a když to skórovací systém nasměřuje, že by ti pacienti byli, řekněme, v rizikové skupině, tak potom těm se už věnuje ten druhý stupeň té medicíny a to jsou ty specialisti. Mm -hmm. Ty jsi to hezky popsal už, když už se stane, že se dostaneš do rukou vlastně specialistu, třeba hepatologa, ale je dost často, že se pacient mu řeknou, máte teatózu, stukovatělá játra, chodíš na sono, teď je takový tom populární vlastně vyšetřením sonografické elastografie, děkuji. To bych ještě taky poprosila jako vysvětlit. A co toto mi jako řekne, nebo už m, rozumíš mi, že já ještě nejsem u hepatologa, ne, neskoumáme, to znamená, já jak, jak s tímhletím mám pracovat, s touhle informací? To je strašně Vodle, dobrá tak... otázka. To je strašně tak... dobrá otázka, já děkuji za nahrávku. Eh, ono je to tak, že když si vemu z periferie sonografický nálezy, tak v podstatě normální jaterní tkáň má popsanou málo kdo, jeden ze dvou, mm -hmm. je, je, nebo jeden, dva z deseti, takhle. Eh, naprosto většina těch pacientů tam bude mít popsanou tu steantózu. A e, zase z těch osmi bude šest případů m, m, jaksi nadhodnocených, nebo nebude to, odpo takhle nadhodnocený, nebude to odpovídat z naze. Mm -hmm. e, problém, problém té morfologické sonografie, toho sonografického ultrazvukového vyšetření a spočívá v tom, že vlastně. Ten ultrazvuk se v jaterní tká nějakým způsobem odráží a ta sonda, která ten ultrazvuk vysílá, tak ho zase přijímá a zobrazuje to jakýmsi mě neznámým principem, tak jak to všichni uhum. známe na tom monitoru sonografického přístroje. A ten sonografista, když to vyšetřuje, tak vlastně porovnává tu barvu, když to zjednoduším, jater s barvou třeba ledvin. A teďka jde o to, co, jak svítí. A jak si, jak si čím světlejší játra, tak tím je jakoby představa, že tam je víc tuku nebo víc nějaké jiné patologické tkáně, v našich očích vaziva především. A teď jde o to, že právě ta, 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 ty světlejší játra, to vlastně znamená to, že ten ultrazvuk se více odráží, je hyperechogení a proto víc svítí. A teďka odkladem té hyperechogenity, toho, ty, ty, ty bělavý barvy jater může být nejenom steátoza, ale taky, taky vazivo, mm -hmm. A nebo to může být úplně normální jaterní tkáň a mm -hmm. jenom to ten sonografista z nějakých důvodů vůči třeba ledvině e, řekněme nadhodnotí a napíše jako hyperchogenní jaterní tkáň. E, takže takže, takže steátoza na sonografii ještě vůbec nemusí znamenat sonografii v tom histologickém slova smyslu, mm -hmm. ale zase e, Steatóza, která přesáhne 33 hmotnosti jaterní tkáně, bývá vidět sonograficky, to je zcela nepochybně pravda, ale ta steatóza má určitý tři nebo čtyři charakteristiky na ultrazvuku, který by ten dobrý sonografista měl popsat v nálezu a na závěr by měl usoudit, že teda na základě přítomnosti dvou, tří znaků, který by ty sonografisti měli umět, usuzuje na to, že ten pacient má steatózu v té jaterní tkáně. Takže já, když si přečtu Nález, tak první, co je, tak čtu nález nikoli v ten závěr a hledám jasný znaky státózy, kterých jsou asi čtyři opravdu. A pokud tam aspoň jeden, dva z nich nejsou popsány a v závěru je státóza, tak já to spochybnu. To, uh -huh. to prostě absolutně nemusí vůbec nic znamenat. Takže vůbec ta sonografie jaterní je, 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 je samozřejmě jako každá vizuální metoda strašně závislá na zkušenosti, na, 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 na dovednosti toho, kdo mm -hmm. vyšetřuje a na interpretaci a znalosti téhle věci. Uh, v, Běžně běžně se posuzuje velikost. A mě se furt lidi ptají, mám játra ano. 16, loni jsem jim měl 15 cm, vůbec nic neznamená. Uh -huh. Spíš větší játra jsou lepší než menší játra. Uh -huh. Ale jakože, že bychom nějakým způsobem vyšetřovali, proč zrovna měl někdo loni 15 a teď má 16 cm játra pravý lalok, to teda fakt neděláme, zapať pán. A to za to děkuji za tohle Takže, upřesnění, to já Já, já to... si tak jako promítám, co jsem kdy kde slyšela, na no, co já, se mě jsi... lidi ptali právě. Jo. Čili to, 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 to je opravdu takový jako zavádějící, zrovna ta za vede k těm větším játrům, takže mm. a ta kolísá mm -hmm. jo, jo. Takže, takže to množství tuků v játrech kolísá, takže, takže, takže to je taková jako zavádějící věc. Samozřejmě, jak jsem říkal, 33 a více procent na sonografii a co těch 0 až 33, že jo, jo. Mm. a to je naprostá ta, ta, ta naprostá většina. Řada, řada chorob, nebo, nebo řada chorob, řada pacientů má to nealkoholové stukovatění, i třeba tu nealkoholou hepatitidu, tu horší variantu, a na stenografii mají úplně normální nález, mm -hmm. jo? protože ta státoza u nich není, nebo nebo, nebo nedosahuje těch 33 že mm -hmm. jo? jo. Takže to je opravdu jako strašně zavádějící a, a ta interpretace toho nálezu je spíš věcí klinika než toho, kdo tu sonografii dělá. Řada gastroenterologů dneska, dneska samozřejmě sonografuje, ale, ale tam se to jaksi spojuje v jedné osobě, ta, nebo měla by se spojovat. Ale běžně to tak úplně nefunguje. Ta druhá, ta druhá varianta, nebo ta, ta, ta druhá skupina metod, které, které ty si zmínila, mm. jsou metody elastografické. Metody elastografické jsou výkřikem posledních 10-15 mm. let. A je to naprosto dokonalá věc, mm -hmm. protože ta elastografie vlastně hodnotí tuhost jater, která je u jater daná množstvím vaziva. A množství vaziva je měřítko závažnosti každý chronický jaterní choroby. Takže já můžu mít hepatitidu C, která má úplně zdravý játra ve smyslu nulové fibrozy. A pak můžu mít z této hepatitidu, řeklo, řeklo by, se, relativně neškodné onemocnění, už ve stádiu pokročilý fibrozy či dokonce jaterní cirhózy. A jsem schopný to zdiagnostikovat neinvazivně elastograficky. Mm -hmm. Všechny ty metody elastografické jsou vlastně založeny na stejném principu. Když si představíš játra před grilováním na prkínku, tak oni mají takovou zvláštní tuhou měkkou ano. konzistenci, a když do nich ťukneš prstem, tak oni se tak zvláštně otřesou. Klepo, ano. A právě elastografie není nic jiného, než různým způsobem, různou technologií vybuzený ten otřes a změření toho otřesu. Ten otřes, tam jsou jakési fyzikální zákony, a ten otřes vlastně je, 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 je závislý na tom, kolik je v játrech vaziva. Uhum. Takže velmi specificky my to dneska jsme schopni vyšetřit. Ty metody nejsou úplně jednoznačně přesný, jakože jedna a jedna, budu mít elastografii nějakou jeden den a za týden budu mít jinou. Nic to neznamená, jsou na to nějaký pravidla, jak to interpretovat, kdy to interpretovat, žádou to určitou zkušenost, zase a dovednost toho vyšetřujícího a podobně. Takže za splnění nějakých kautel se na to dá velmi, eh, velmi spolehnout. A v řadě případů u hepatitidy C, B, Naprosto typicky my to odstranilo nutnost provádění jaterní biopsie. My mm. jsme tu jaterní biopsie u těch pacientů vždycky dělali ne z důvodu, že jsme nevěděli, co těm pacientům je. E, Hepatitidu B i C umíme poznat, řekněme, laboratorními metodami, ale neuměli jsme poznat právě stupeň, stupeň pokročilosti, tu závažnost toho jaterního onemocnění. A to, proto jsme dělali jaterní biopsie, protože to vazivo mi popisoval patolog. Mm. Dneska to umíme popsat na základě té elastografie. A pak je ještě jedna jediná metoda, která se říká, ta transientní elastografie, to je taková jedna podskupina té elastografie, kdy ten přístroj vlastně má ve sobě zabudovanou ještě jednu technologii, která umí velmi přesně kvantifikovat množství tuku v tajatrníkání. Mm -hmm. To je zase něco úplně jiného, žvazivo. Jasně. Tam se dělá nějaká charakteristika, oni no, se tomu říkají dorzální oslabení ultrazvuku. Prostě ten, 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 ten ultrazvuk, který ta sonda vysílá, tak vlastně se oslabuje, oslabuje ve své intenzitě e, směrem od sondy do hloubky a podle toho, jak rychle se oslabuje tak se množí, tak, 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 se měří množství tuků v té jaterní tkáně. A to je jedna jediná technologie, ta transientní elastografie. A to je metoda, která se právě používá, teď se vrátím k té odpovědi předchozí, u těch pacientů ideálně, kteří mají 0 až 33 jater. Mm -hmm. Tam se to dá velmi dobře, to je teda na těch 33 samozřejmě, ale tam se dá ta stát za tímto způsobem kvantifikovat velmi elegantně. A tedy jenom, jak se řekl, že ta elastografie je taková novější metoda, nevím, jestli každý, komu třeba dělají sono jater s právě pošlou ho dál na tu elastografii. Mně jde o to, aby jsme nevyděsili posluchače, aby teď třeba nevyžadovali, to znamená, um, když mají klasický uh, sonografii a zjistí se, stá nebo je vyřešeno státoza, za nemají se zbytečně nervovat. V případě, když kdo je na tu elastografii pošle, nebo ma aby to nevyžadovali. No na to není bohužel jednoduchá, na to není bohužel jednoduchý doporučení nebo jednoduchá, jednoduchá odpověď. Ta situace se má tak, že každý nový ultrazvuk, každý moderní ultrazvukový přístroj, který je určen k provádění břišních ultrazvuků, by v sobě měl mít zabudovanou nějakou variantu technologickou, nějakou variantu elastografie. Mm -hmm. Samozřejmě, tak jak se ty ultrazvuky dneska dělají v tom modulárním systému, tak je to všechno otázka peněz, Samozřejmě. Takže můžu mít ultrazvuk a neutrazvuk. Já myslím, že dneska jsou sonografie páté generace, pokud se nepletu. Tak každá pátá generace má dneska modul na elastografii ultrazvukovou. A ale otázka je, jestli to ten majitel jak si si pořídí nebo ne. E, mělo by to být tak, že pokud někdo vyšetřuje játra morfologicky, klasicky ultrazvukem, tak by měl udělat i elastografii nějakou mm -hmm. technologií. Mm -hmm. A jak ještě jinak se dá vyšetřovat játra? Sono, ele, elastografii jako podrobnější? co ještě jí. My učíme, věři. že pohledem, pohmatem, poklepem a tak, tak to asi úplně, úplně není ta samhle mířená ta otázka. Ale v podstatě jakoukoliv zobrazovací mm. technikou, CT, dneska populární magnetická rezonance a její varianty, ať už je to PET, mm. CT nebo, nebo magnetická rezonanční spektroskopie a podobně, to jsou, to jsou různé varianty vlastně hry s těma základníma technikama ultrazvuk, CT, magnetická, uh, magnetická rezonance. A třeba, když bychom přišli na to CT a magnetická, to už je vlastně asi um, diagnostická metoda, kdy už jako máme třeba podezření, když chceme vidět ty játra víc dohloubky, nebo v, jakoby poznat, nebo zjistit, co tam je. Víš, určitě, jako, určitě. To asi určitě, není běžné vyšetření. Určitě nebudu jako zdravýmu sono. člověku, diabetikovi, mm -hmm. nebudu každý půl roku dělat CT a TR, že jo, ale budu mu dělat každý o půl roku, půl roku sonografii. To je o dostupnosti, o, mm -hmm. o, o, o vlastně Samozřejmě o tom o, o té indikaci a o tom očekávaném výstupu, šo? takže takže většinou je to tak, že Většinou je to tak, že ve patologii je to tak, že magnetická rezonance prostá, magnetická rezonance a CT jsou v podstatě komplementární metody a vždycky na tom pracovišti záleží, záleží, kdo co lépe dělá a lépe umí, ale že by u běžných vyšetření měla nějakou výhodu magnetická rezonance nebo naopak CT, to tak úplně není. Obojí má svá pro a proti, ale, ale vzájemně, vzájemně se vlastně, řekněme, ve většině případů zastupitelný u té, u té běžné morfologie. Všechny tyhle ty zobrazovací metody, jestli bych to mohl nějak schrnout, jsou dobrý u pacientů, kteří mají nějaký, řekněme, třeba ložiskový problém. To znamená, když myslím na nádorový onemocnění, metastázy, primární nádory, a teda, nebo, nebo nějaké nezhoubné nádory a podobně abych u někoho odhalil, jestli má cirhózu nebo nemá cirhózu, to není otázka pro CT a pro běžnou, ani pro běžnou magnetickou rezonanci. Samozřejmě, když budu vyšetřovat na CT nebo na magnetické rezonanci někoho, kdo má pokročilou jaterní cirhózu s nějakými komplikacemi, no, tak samozřejmě tu cirhózu tak říkajíc uvidím i na tom, co točí či magnetické rezonanci. Ale ale v takových těch počínajících, počátečních stádiích se jaterní cirhóza na těchto metodách taky poznat nedá. Je to, je to, je to snáze odhalitelné na ultrazvuku nebo zejména na té elastografii. Hmm. A ještě se vrátím, než uzavřeme vlastně téma zobrazovací metody, nebo jak se diagno, jako vyšetřují játra, k ty sonografii. A chci se zeptat, jak jako se často doporučuje třeba sonografovat nebo prostě takhle vyšetřovat. A pro koho? Pro jaké diagnózy? Zase se vracím k pacientům nebo těm posluchačům, kteří poslouchají a třeba jsou pravidelně třeba nějak vyšetřený jednou za rok, třeba posílá diabetolog, že jo? to je jako běžné vyšetření. To znamená, za a proč to dělá? Ten lékař není to specialista na, na hepatologii. A jak často doporučuje hepatolog vyšetřovat? A co, nám to, co mu to řekne? Já začnu od toho mm -hmm. nejjednoduššího. Já začnu od toho nejjednoduššího a to je takové to doporučení, že každý cirhotik v České republice by jednou za půl roku měl mít ultrazvukový ušetření jater. Mm -hmm. Ten důvod tady je úplně jednoznačný a to je vlastně pátrání, to je takový screening primární rakoviny jater. Víceméně každá cirhóza i když s určitými výjimkami podle příčiny té jaterní cirhózy, má poměrně velký riziko vzniku primární rakoviny hmm. jater. A ten šestiměsíční interval je nastavený zase z nějakého biologického důvodu povahy toho nádoru. A každý cirotik by měl mít jednou za šest měsíců ultrazvuk jater. Samozřejmě zase v běžné praxi to tak není a otázka, a není to tak ani na západ od to není jenom problém České republiky a otázka, jestli vůbec někdy tomu tak bude, ale ta situace se opravdu takhle má ve všech evropských, českých i amerických doporučeních, to tak je napsáno. Tam je to úplně jednoznačný. Samozřejmě, tak jak se řekla, že nejčastější materní onemocnění je ta nealkoholová státoza, tak vlastně a těch pacientů, kteří jsou jak si Potenciálním kandidátem toho, že by mohl mít na filtry obrovské množství, Aha. tak je potřeba udělat nějaký filtr. A to jsou především zase ty neinvazivní indexy. Takže, takže pacienti, kteří jsou obézní, kte, pacienti, kteří mají hypertenzi, pacienti, kteří mají, mají třeba porušenou glukózu, toleranci, ještě ne, ještě ne diabetes, tak. Tak by měly mít spočítány neinvazivní indexy, ideálně každý rok a prostě, když překročí, já nechci si zabíhal úplně do detailů hmm. do čísel. Když překročí jakousi kritickou hodnotu, tak má následovat sonografie, má následovat elastografie, eventuálně a, a, a další. A ten interval někde na to, na, to, na, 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 na to přepočítávání těch indexů, to taky není úplně jednoznačně stanoveno. Zdá se, že se pohybujeme někde kolem dvou let, to znamená jednou za dva roky hmm rizikoví pacienti by měli obs, uh, absolvovat takový tenhle, tenhle, tenhle rizikový screening, řekněme, a pak by mělo následovat eventuálně to podrobné uh, vyšetření. A potom asi, když asi se najdeme v rámci těch laboratorních výsledků, to znamená těch jaterních testů nějaká změna, tak Indikuje se. To je tak, že pokud má někdo dlouhodobě úplně normální jaterní testy, prostě opravdu úplně v normě, no tak samozřejmě každá sonografie, tak, tak samozřejmě sonografie patří do každého algoritmu vlastně pátrání po příčině těch ano. jaterních testů. A to je zase o tom. Na to. Na to já jsem Xkrát psal článek na téma diferenciální diagnoza jaterních testů. Ono, ono v literatuře se tomu věnuje strašně málo pozornosti, protože. Ještě to. Je... si bys nám řekl, diferenciální diagnoza pro posluchače? Uh, uh, jako, jako pátrání po příčině mm. zvýšení jaterních testů, mm. to, je, to je strašně složitá otázka, protože tam je takový obrovský množství variant, že vždycky, vždycky já třeba mediky učím, že říct někomu, když mi někdo předhodí výsledek jaterních testů a říct, proč to má, to v podstatě nejde. Já potřebuju toho člověka vidět, já ho potřebuju slyšet, já si s ním potřebuju popovídat, potřebuju minimálně na to já trošáhnout, šáhnout a pak teda můžu mít jakou z takovou představu a musím konkrétně nebo cíleně zapátrat, proč teda by ty jaterní testy mohly být vyšší. Tam hraje, tam hraje roli v té běžné praxi opravdu, opravdu věk pacienta. Když ke mně přijde medic, že má vyšší jaterní testy po probdělé noci v různých zařízeních, tak k tomu budu přistupovat jinak, než když ke mně přijde 70 dní, který má lehce vyšší jaterní testy a řekne mi, že to, má, že to má tři měsíce a že se mu to furt nemění a kolísá a pak zjistíme, že bere nějaký statin například, mm -hmm. jo. Takže to, to je opravdu, to je opravdu, to je opravdu jako velmi obtížný říct, proč má pacient jaterní testy, ale do toho základního algoritmu sonografie zcela nepochybně patří. Anamnéza. Hodně důležitá anamnéza, příjem alkoholu cvičení. Mm -hmm řada mladých mužů přijde z jaterních testů a zjistíme, že večer cvičili, večer byli někde s nějakým svým fitness trenérem a svaly je, bolej prostě od hlavy až k patě a, tyto oni ty, ty to ALT, AST zejména se uvolňují ze svalu nejenom z jater, takže tam vlastně se nejedná o jaterní testy, ale o svalový testy, ale, ale je to stejný, takže opravdu je potřeba to člověka vidět, slyšet, šáhnout, vyšetřit a pak si můžu udělat obrázek. Mm -hmm. Ty se nám udělal perfektní vhled jo? do problematiky vlastně vyšetření. To, ta sonografie je taková nejčastější, s kterou se běžně posluchač nebo setkáme. Tak vlastně tak v takovém tom závěru tohoto povídání právě o tom vyšetření, jak se vyšetřují játra, bych chtěla povzbuzení. Řekli mi státo, posílej mě na sono. Ty jsi ho hodně říkal, to nic neznamená, potřebu vidět, došetřit. Takový spíš jako asi, aby se ty lidi zbytečně tím netrápili, že mají o momentálně zvětšená játra, nebo našel se jako stupovatelí. Já to vrátím na ten začátek, játra jsou geniální orgán, ty mm -hmm. se, jako poškodit si játra natolik, abych, abych byl skutečně jaksi jaterně nemocný, je velké umění, prostě ty játra jsou geniální orgán, ty játra jsou funkčně extrémně předispře, předimenzovány, jako, jako játra hned tak něco nezahubí, na to musím být opravdu těžce závislá osoba na alkoholu. Musel bych, já nevím, řadu let užívat užívat nějaký toxické substance, musel bych se infikovat viry různými hmm. při svý drogový závislosti a podobně. Při běžném způsobu života léky. Vždycky je velká panika ohledně léku, protože každý lék má v SPCčku napsáno, že Játry. vede a, a, a jaterně nemocně. No, v, podstatě, v podstatě asi nepamatuju, kdybych někomu kdybych někomu ze svých cirhotiků s tou nejpokročilejší variantou mm -hmm. jaterní choroby chronický, že bych někomu někde zakazoval nějaký léky. Možná doporučím opatrnost tam ale zase opatrnost znamená do deseti tablet, že jo. Čili to jsou mm -hmm. takový jako, jako, jako doporučení, které se strašně špatně říkají v jedné větě, ale játra jsou geniální orgán a hned taky něco nezahubí. To já moc děkuji, protože to byl perfektní právě vhled do té problematiky. A já už to 30 si... let poslouchám, bohužel. No, jo. Už no, 30 let, Marcelo. No právě, právě proto si tě zamlouvám do dalšího dílu, protože je vidět, že to je problematika, která je hodně rozsáhlá, takže pro teď se s tebou rozloučím a moc poděkuji za, za tenhle ten úvod a budu se těšit zase příště, takže nashledanou. Děkuji za pozvání. A s vámi posluchači se budu zase těšit za týden a už teď slibuju, že budeme pokračovat i na téma právě... Um, játra. A naším dnešním hostem byl pan profesor Petr Urbánek, hepatolog, gastroenterolog. Připomínám, že všechny epizody podcastu najdete na webových stránkách nemocnenibezmoc.cz a aby vám neunikla žádná nová epizoda, přihlašte se k odběru nášho newsletteru, stačí zadat e-mailovou adresu. Mějte klidné dny a nezapomínejte, že nemoc není bezmoc.